Dobrý den, zdravím vás. Dneska je. No, je listopad. A, a proto jsem se zaměřil na jedno takové jako vtipné video, protože vtipné video. A o jednoho člověka, který dělá vtipná videa, respektive já nevím, jestli jsou to vtipy, nebo jestli to myslí vážně a jsou to úplné píčoviny, ale a, jelikož je listopad, tak se pijeme na video tohoto pána, které je o no fab, prostě nehonit si. Takže, takže se na ní podíváme. Když jsem začínal tady tu cestu z té závislosti, tu cestu, kdy jsem se snažil dostat z té závislosti na pornu a masturbaci, tak jsem udělal jednu věc, jednu chytrou věc, která mi ani nedocházela, že jsem dělal. Prostě mi to přišlo logický. Je to takový skrytý tip pro nofap, který potřebuješ vědět, který ti ulehčí tady tu cestu, tady z závislosti. A nebudu ti kámo čas. Ten tip je, že nejdřív musíš eliminovat porno. Nejdřív. A proč? Jako, že, že první jako nechápu, proč bych se ho měl přestat honit. A nechápu, proč bych se měl přestat koukat na porno. Zatím tím prostě nevím. Prostě je to typ proč dělat něco, co nevím, proč bych dělal. se musí zbavit porna. Musí si uvědomit, že tady ta závislost, ten fapping nebo to honění. Předpokládám, že u toho koukáš na porno. Nebo nějaký obrá. Jako závislost. Tihle lidi, co dělají nofap, mají velký problém v tom, že si říkají, hele, je to závislost, kámo, nemáš to dělat, kámo, kámo. A hele, tady jde o to, že závislosti jsou prostě skoro na všem, že jo? ale jde o to, co to znamená. Jakože tenhle člověk vůči mně, jako když, když byste přišli k člověku, který si prostě jednou za čas, si dá nějakou tu skleničku vína nebo prostě si večer posedí, dá si vínko, je v pohodě, není závislý na alkoholu a pak přijde tu sem tenhle týpek a řekne, závislost na alkoholu je špatná, měl by se nad sebou zamyslet, protože to je hrozný. Ale chápete, v čem je ta píčovina? Protože ne každý honí, ne každý, kdo kouká na porno a honí, je prostě závislý na pornu, jakože... Chápeme se, jo? Jakože to, že někdo občas si dá alkohol a užije si, to ještě neznamená, že je to ochlasta, který prostě se každý den prostě ožere, pak skončí někde na zemi, pochcený, posraný prostě na záchytce. A to jsou dvě rozdílné věci, ale tihle lidi prostě nevidí většinou v tom jakože je rozdíl mezi tím si ho v klidu pohonit uporna, a mezi tím, když je někdo závislý a zasahuje mu to do jeho života. A rozdíl je v tom, že závislosti lidem zasahují života a ničím jejich život, ale, ale, ale když je to normální normální, prostě v pohodě, nezasahuje vám to do života, nejste na tím závislí, jakože tak no. Jakože proč si myslet o každém, kdo si honí úporná, že závislý Nechápu. Obrázky polonahých ženských. Prostě koukáš na pornografii. Tak ještě abych se díval na obrázky polonahých chlapů. Já se ne necítím jako homosexuál, já se cítím víc jako heterosexuál, takže tyž na, na jaké obrázky a videa by si měl koukat, že jo? A u toho si honíš pele. Předpokládám, že si nehoníš pele jenom tak, vole, bez porna. Ale nikdy tak, jo, hele, ale ale ono je to s tím lepší. To málo dodělá. Ale pokud to děláš, tak máš vyhráno. Jsi na dobrý cestě. Ale poslouchej, kámo. Ale poslouchej, kámo. Uvědom si, že ta závislost jsou dvě závislosti v jednom. Je tady závislost na pornu a na honění. Na uh, já, já nevím, tak... Tak jakože... Uh, co? Co? <laughs> Jakože já to chápu, on myslí, že někteří lidi si honí bez porna, někteří lidi si honí třipornu, pornu, ale jakože, proč by jsem koukal na porno, kdybych se ho nechtěl vyhonit? Není to tak, že si jenom člověk jako stříjemní to honění? Na tý masturbaci. A tady ty dvě závislosti, kam jsou spojeny do sebe. A proto je ta, ta, proto je to tak silná závislost. <laughs> Proto to dokáže ovládat miliony mužů na této planetě. Musí... Počkej, počkej, miliony lidí mužů na této planetě jsou jako závislé na honění uporná Jako fakt? Tak to je hrozný. Muži by se měli nad sebou zamyslet. Musí se zaměřit na tu závislost na tom pornu. Musíš nejdřív eliminovat úplně ze svého života porno. Nebo... No to teda ne. Porno je zábavné. Proč bych to dělal? Ty polonohy, podnohy na tom Instagramu, na Snapchatu, kdekoliv. Hele, jako jestli se ho honíš kvůli polonohé ženské na Instagramu, tak máš asi problém, jo? Jakože, kdo si vyhoní u polonohé ženy na Instagramu, je asi fakt jako nějaký honič extra, ale, ale zaprvé nemám Instagram, mám fet, kde je to prná ještě víc a nejsou tam jen polonahé ženské, ale jsou tam vyloženě nahé ženské. Jsou tam ženské, které prostě souloží. Jsou tam ženské, které jsou celé nahé. Jsou tam ženské, které nejsou ženy a mají penisy, ale mají taky umělé kozy. a, a jakože jakože Instagram není stavěný na to nakoukání na, na porna, takže jestli tam vidíte nějakou, já, já nevím, já, já mám dojem, že porno je na Instagramu jako zakázané vloženě, jako na Mastodonu a Pixel Fedu, které používám, tak není, ale, ale na takových jakože, já mám dojem, že Instagram je loser platforma, kde prostě kde nemají rádi porno, jakože vyloženě, jakože vloženě porno. Já nevím. A navíc, když se chci na něco takového dívat, já to ani nemám na těch sociálních sítích, protože to neodebírám ku podivu, ale prostě jdu na stránky, které se na to specializují. Prostě jdu na x prostě x videos, já nevím, co tu máme, Pornhub a takové ty prostě když si chci ho vyhonit do porna, proč bych používal Instagram? Pro boha. Ježíš Maria, to, to, bych se opravdu třepadal, jako loser, abych, abych, používal nějakou takovouhle skurvenou platformu, abych se, kvůli, abych se jenom koukl na polonahou ženskou. To je opravdu hodně loserovské. Ty se nejdřív musí zaměřit na to, aby si přestal koukat na to porno. Na jakoukoliv pornografii. A pak, až, až docílíš tady toho, tady toho, že přesadneš koukat na porno, tak teprve pak můžeš pracovat na té masturbaci. Myslím že je strašně těžký přesad s honěním, když máš závislost na pornu. Kolikrát to porno je silnější, než ta masturbace sama o sobě. Tvůj mozek kámo je tak moc závislý na tom pornu, na tom pornubu, na tom examstru vole, na všech tady těch stránkách. Až tak moc. Že tě donutí se vyhonit pele. Jakože, jako já to fakt nechápu, fakt nechápu, jakože to tohle člověk a řekne si, jo, já se chci podívat na porno, pak se kouká na porno a říká si, já jsem si ho původně nechtěl vyhonit, když jsem se šel kouknout na to porno, ale to porno mě donutilo si ho vyhonit, to, to je divný, jakože normálně je to naopak, ne? člověk si řekne, chci si ho vyhonit, ale Nechci se ho vyhonit jen tak na sucho prostě. Chci se ho vyhonit a přitom mít ještě nějaký audiovizuální zážitek, který mi zlepší tu masturbaci a vylžené na lepší úroveň. A, a, proto koukám na porno. První je ta touha si ho vyhonit a, podru a až potom se jdu koukat na porno. Není to tak, že hele, nemám co dělat, koukám na porno a pak Jo, a ne, nebo já se chci tak hrozně podívat na to porno, bez porna to nejde. Musím se na něj podívat a pak Ježíš, já jsem, já jsem se ho nechtěl vyhonit. Já jsem se chtěl kouknout jenom na porno, ale prostě mě to donutilo se ho vyhonit. Jako si já prdel nebo co? Popravdě, jak jako když jdu na tu stránku, tak já ještě specificky, mě to zabere hromadu času, než si vyberu nějaké porno, které se mi líbí, já jdu a říkám, jo, to by mohlo být tamto, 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 na to bych měl taky chuť, pak se podívám, tam má špatný zvuk, to nechci, pryč s tím, tamta, to se mi zase nelíbí, její tam se mi zase nelíbí, prostě objektivizuju tam ty pornoherečky, jak se dá. A, a prostě pak dojdu k něčemu, jo, to vypadá fakt dobře, mhm, tak toho si vyhoním, takže já ještě mezi tím, jakože vyselektuju, aniž bych měl tendenci si ho vyhonit, ještě vyselektuju ty, které se mi nelíbí a nechám si až to, co se mi líbí. Takže v tu chvíli já nemám tendenci si ho honit, dokud si nenajdu to ideální, u kterého si ho chci vyhonit. Jako chápeme se, jo? Jakože takže um, jakože já jdu se záměrem koukat na porno, protože si ho chci vyhodit u toho porno, ne protože se chci koukat na to porno. Z 99% času je to kvůli tomuhle, je to kvůli tomu pornu. Není to kvůli tomu. Ne, 90% času mi trvá, než najdu nějaké slušné porno, u kterého si řeknu jo, na to se podívám, abych se vyhodnil. Že si chceš vyhodit pele. To samo o sobě není tak silná závislost. <laughs> Nebo například pro někoho to může být celá závislost. Ale ta silnější závislost, ta první závislost, který se musí zbavit, to je z těch dvou závislostí, ty jsou spojení do sebe, tak je kámo to porno. Ty se musí zbavit toho porna jako první. A, a, pak teprve můžeš pracovat na nějaké té masturbaci. Věř že takhle to bude mnohem rychlejší a snažší se tohohle všeho zbavit. První tip, který pro tebe mám, je. A proč bych se měl zbavit masturbaci? To mám být. já, já nevím. Jakože to má být jako týpek, který se ho nehoní, jakože, jakože týpek, kterému prostě jako prostě sex a erotika nic neříká, nebo jako, jako proč, nebo jak, nebo ne, já nevím, proč, proč si mám, proč. Že musíš odinstalovat Instagram, Snapchat a všechny ty... Teď... Nemám. Co mi o to furt spíš? Ty sociální sítě. Kde ti prostě skáču do obliče ty plnohý holky. Ne, neskáču mi do obliče plné holky. Plné holky mi skáču jenom, když chci, aby skákali. Já za to nemůžu, že někdo, že má někdo prostě automatizovanou timeline, kde ty vám vybírají prostě nějaké příspěvky. Já tohle nevedu prostě, kámo. Mě to nezajímá. Já se koukám na to, a si ho chci vyhonit. Musíš se zbavit těch momentů, kdy jsi nadržený. A jak jsem říkal. Cože? Proč se má zbavit momentu kdy jsem nadržený. Co se mám polít? Co se mám strčit do mrazáku? Nebo nebo co? Když jsem nadržený, Máme tu několik scénářů. Scénář číslo jedna. Nemám přístup ke své úžasné, krásné manželce a nemám přístup ani k pornu, takže se ho vyhoním. Možnost číslo dvě. Chci si ho vyhonit, jsem nadržený, ale má úžasná, krásná manželka, není doma. Nikdo není doma, ale mám přístup k pornu, tak si ho vyhoním u porna. Možnost číslo 3: jsem nadržený, je doma manželka a není doma nikdo jiný, kromě manželky, a v tu chvíli mám čas mít sex se svou manželkou. A, a proč já bych prostě. Měl vynechat, jako tyhle dvě, jako jsem nadržený, ale nikde není ani manželka, ani porno, tak prostě si ho nevyhodím, nebo mám přístup k pornu, ale jako. Proč? Proč se mám omezovat? Stěje se něco hroznýho? Ne, jenom si to prostě užiju. Když není doma manželka, užiju si to u porna. Když je doma manželka, užiju si to s manželkou. Jasný, ne? z 99% času, kdy jsi nadržený, tak za to může porno. Může za to nějaký moment, kdy ti prostě skočila ta porno, porno herečka na tom Instagramu. Kdyby si neměl Instagram, nebo takhle, kdyby si měl mobil, internet, tak by si to nehonil. Takže logicky, co musíš udělat, je, <laughs> že musíš eliminovat Instagram, Snapchat a všechny ty sociální sítě, kde ti skáčou plnohý holky ze svého života. Prostě. Ale já to furt... Hele, já, já nevím, co jsi za týpka, ale jestli ty vidíš polonavou holku a máš tendenci si ho hned vyhonit, tak, tak, tak ty jsi v hajzlu, ty jsi ten loser prostě. Jakože pokud ti stačí jenom něco jako poloná holka, to, je jako, to je jako jít prostě na bazén, vidět holku v plavkách a teď být nadržený a chtít si ho vyhonit, protože ne, ch chápeme se jako, jako že já nevím možná někdo, kdo přišel ze středověku nebo ze země, která připomíná středověk tak má tyhle tendence ale moderní snad takové tendence nemá úplně eliminovat druhý tip, který pro tebe mám je že si musíš uvědomit jak moc nechutný to je ne, není to nechutný, je to super. Jak, do jakého mindsetu se dostáváš? Jak moc mozek, svý budoucnost? Kam uvědom si, že to porno prostě není normální? <laughs> jo, je normální, naprosto normální. V podstatě, jako předchůdcem porna je, když lidé v pravěku viděli několik viděli souložit jiné lidi, prostě, protože nevím. Nevím, nevím. Ale tak jakože jeden člověk viděl souložit jiné lidi a vyhonil si ho u toho, protože se mu líbilo, jak si ti dva lidé užívají, nebo tak něco, víš, jak. Koukne na nějaký pixely. Koukne na video, kde ti, kde mrdá nějaký chlap nějakou ženskou. Když si představuješ, že jsi ten chlap. A přesně tohle já nedělám. Já když se koukám na porna, tak jsou to takové ty, ty interaktivnější. Zkuste si najít třeba virtuál porn nebo něco takového. Tak na ty já koukám, protože já nemám rád, když tam vidím chlapa v tom pornu. Já si nemůžu pomoci, ale já nemám rád v pornofilmy, kde se vyskytují muži. A tak se koukám na sola a koukám se na virtuální porno. Takže já si nepředstavuju, že jsem nějaký chlap, který souloží tu ženu. Já si představuju, že vůbec ta žena souloží a je to pov, jako po, point of view, akorát nevidíte penis a ty další věci. Je to takové po video, ale bez toho, aniž byste tam viděli jakoukoliv část toho pomyslného chlapa, který souloží, takže pak si můžete představovat, tak, tak ani nemusíte vidět toho chlapa. Jo? A a si do nějakého chlapa, prostě představujete si to, že je, jsou to vaše oči víceméně ta kamera nebo něco takového a jakože no, no třeba něco takového, takže jakože já třeba nemám rád na chlapy v pornu co, co, co nadělám chlap když ta opice v rohu, která si honí vole nad lidma Hmm, jako občas člověk koukne i prostě na tyhle porna, že jo? že si ho někdo honí u toho, když dva souloží a ale vyžívat se do toho člověka jako OK, pokud ti to baví, koukni se na nějaké, se na nějaké uh, kak old porno prostě a, je, a pokud se ti nelíbí kako, kak old porno a nechceš si ho prostě u něho vyhonit, tak se koukej tam, kde si nemusíš představovat, že jsi týpek, který si honí prostě v rohu, když, když dva souloží. Tak se nekoukej na kak old porna a koukni se na nějaký neporna, jo? Jako když ti to vadí. Že se můžeš jenom koukat. Tady to všechno ti ničí budoucnost. Ničí ti to šanci, že budeš mít reálný vztah s nějakou ženskou. A, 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 já jako v tený muž ti můžu říci, že to není pravda. Kámo, tohle není pravda. Proč lžeš? Proč lžeš? Kámo, ta ženská nebude chtít nějakého lůzra, který si honí pele nad nějakýma pixelama. Tak zaprvé, když budeme porno jakože měnit jakože do že, že si řekneme, hele, máme tu porno, jo. A vlastně, když se na to podíváme, všechno, co máme na monitoru, to jsou vlastně jenom takové pixely, a jako rozdělíme to na pixely, tak v tu chvíli vlastně dojdeme k tomu, že reálná žena je víceméně v podstatě maso, tuk, kosti, nějaká kůže. No a v tom případě dojdeme k tomu, že souložit ženu je něco podobného jako souložit. Zvíře, nebo klidně. Jakože pro tebe, pokud bereš, že porno jsou jenom jako pixely, tak pro tebe je nejvíc erotický zážitek jít do masny, protože tam taky máš kosti, maso, kůži, prostě tuk. To je tam, prostě to je to, co máš na té ženě. Pokud to chceš takhle do, rozdělit porno na pixely, že jsou to jenom pixely, tak takhle můžeme rozdělit vlastně lidské bytosti na to, že jsou to jen kosti, kůže, svaly, tuk a tak dále. No, víceméně pak si můžeš koupit si můžeš koupit nějakou slepici nebo kuře, kuře, která vypadá velikosti jako slepice, no, a můžeš si ji koupit a staneš se součástí obchodu s bílým masem, že jo, protože drůbež je bílé maso, a tak se staneš součástí obchodu s bílým masem a pak ho ještě můžeš osouložit, protože. To, to, je stejná logika, jako když já rozdělím porno na pixely. Jako pixel může být cokoliv právě, jde o to. Když já koukám na tebe, tak si jenom pixely, hele, kámo. A když se koukám na cokoliv jiného, tak jsou to jenom pixely, protože tak to funguje. Ale to ještě neznamená, že koukat na tebe je jako koukat na nějakou sexy pornohrečku. No, věř mi, kámo, že není. A, a o tom to je. Takže proč to děláš? Proč to tak rozděluješ? A, a co tam ještě říkal? Uh, jo, že ženy nebudou chtít nikoho, kdo si ho honí úporná. Jako, já ti nechci brát tvé iluze, ale mnoho žen, jako, které mají tak, dejme tomu, pod 50 nebo po 40, ať, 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 ať to mám jakou rezervu, tak se normálně na porno kouká. Kouká se na porna a masturbují u Jako já snad neznám, já neznám žádnou ženu, která by měla pod 50, by měla méně než 50, a nekoukala na porno. Asi jsem nějakou takovou žádnou nezažil. Neznám žádnou ženu, která. By... A, a o tom to je. Proč by ženě vadilo, že muž masturbuje úporná, když. Ona taky masturbuje uporná ta žena. A jsou. A možná tě to překvapí, ale existují na světě i páry, které prostě si pustí porno a pak jsou loží porna. V páru jsou loží úporná spolu. Takže, jako o čem to mluvíš, kámo? Ty mi tady jako ze svého dětského pokoje říkáš prostě, co holky chtějí, jak stavět a budovat prostě. Jak, jak, být super týpek prostě a tak dále, Žiž, žiješ, u maminky tady jako v dětském pokoji, kámo. <laughs> Já se randu, ne? Nebude chtít kluka, který mu nesojí pé, péro kvůli tomu, že si už tisíckrát vyhonil o 12 vole na pornu. A jeho mozek už ne... A kámo. Já, jakože pokud máš problémy s erekcí, tak to tak jakože, OK, chápu. Ty máš problémy s erekcí a jednou si vyhoníš uporná, asi oddělaný a už nemůžeš dál, nebo něco takového. A tak pro tebe je možná ta představa toho světa taková. Ale bohužel, já tě zklamu trošku, ale já si ho umím prostě já si ho vyhoním uporná. A přesně ten samý den můžu souložit i se svou krásnou, úžasnou, báječnou ženou jako chápu, že někteří muži si vybrali ženu, která je prostě hnusná a proto už se ne, už nemůžou s tou ženou souložit. Ale já naštěstí jsem si vybral krásnou, nádhernou ženu a tak prostě si ho můžu vyhonit oporná a potom mít něco se svou ženou a normálně se mi postaví. To, že ty máš problém s erekcí, já za to nemůžu. Já za to nemůžu za tvé problémy s erekcí. A porno za to taky nemůže, samozřejmě. Už neví, co je to por, už neví, co je to sex. Já myslím, že to vím velice dobře. Prostě není zrušený z toho, z toho aktu reálného sexu, když si tisíckrát honil nad pixelama. což mm. Cože? Proč by nebyl vzrušený ten člověk? Jakože pokud má krásnou, úžasnou ženu jako já, tak je vzrušený a může souložit se svou ženou. Tady jde o tvou budoucnost. Musíš si uvědomit, že tady je mnohem hlubší téma, než si myslíš. Kamo zbavit se porna je úplně první krok k tomu, aby jsi se stal lepším mužem. Je to úplně první krok na sebe rozvoj. Přesně tak, tenhle typ dělá seberozvoj, ale jeho typy jsou naprosté bullshity, já jsem dělal několik jeho videí, a bullshit vedle bullshitu. A mě bude o seberozvoji prostě říkat kluk, který bydlí u maminky v pokoji, ty vole. Zbavit se porna, ovlivňuje to všechny zákutí tvého života, ovlivňuje to tvůj progres v gymu, ovlivňuje to tvoje sebevědomí na veřejnosti, ovlivňuje to šanci ne, neovlivňuje. Ne? Ne, prostě ne. Si najít holku, ovlivňuje to tvoje známky. Si najít holku. <kohem> tak já nevím, no. Já už jsem měl několik jako přítelky, nakonec šťastně jsem ženatý. Nevím, jak mě hrozně to porno poznamenalo. Asi vůbec, ale... Ve škole. Ovlivňuje to prostě tvoji psychiku. Když sedíš ve škole a nedokážeš se soustředit na to, co ta učitelka říká, protože přemýšlíš nad tím, jak si vyhoníš doma pele nad anime pornem. No, právě to se mi vůbec nestává. Ne, já, já prostě si tak neříkám oprý. Hm, tak jaké by to asi bylo z vyhonit nad anime pornem? To si neříkám, no. Jakože tebe, tebe, možná baví anime porno? Teď jsme zjistili, že ti možná baví kakolt anime porno, ale se ne každý preferuje anime porno. Třeba já skoro vůbec nekoukám na anime porno. Proč? Protože ty ženy nebo ty dívky, ty holčičky prostě moc a ty animované postavy, tak jsou prostě animované postavy. A mě nezrušují animované postavy, protože nevypadají dostatečně reálně. Proto mám rád hrané porno nemyslím na hentai porno. Ale, ale takové ty jakože živé hentai, jakože, kde jsou pornoherečky, aziatky, které prostě souloží, hekají, te tečou až sliny prostě z té pusy, tak na to klidně koukám. Je to pohoda. Pohoda, pěkně si ho o něj vyhodím. Ale není to tak, že bych jako Neměl co dělat a nejdou přemýšlel, jak by se ho vyhonil. To asi ne. To asi je jenom člověk, který je závislý na pornu. Ale jak já říkám, ne každý, kdo se ho ní úporná, je závislý na něm. Takže, takže já na pornu myslím v životě ho, hodně málo po abych řekl pravdu. Většinou myslím nad svými různými věcmi, které chci udělat, a, a dělám na svými koníčky a zájmy přemýšlím, ne nad pornem pro Boha. Nad nějakými nechutárnama tak tě prostě ovlivňuje tvoje známky, ovlivňuje to celý tvůj A jako ten nechuťárny v tom pornu, ani to do toho patří. To právě to vás více nabudí, jako kdyby to bylo jenom, že, že, tam jsou dva lidi, dělají jako misionář a nic prostě a decentně tam leží a dělají misionář, to vás asi nebaví prostě. Ten nechuťárny patří k tomu pornu. Nějaké ty fetiše prostě, to, to, to do toho patří, to je ta zábava. Pro Boha. A, ani vy nesouložíte svou ženu, nebo pokud máte ženu, nebo přítelkyni, tak prostě taky u toho uděláte občas nějaké ty nechuťárny, nebo děláte nějaké nechuťárny. Proč? Protože je to tak lepší. Jakože ležet a, a na sobě a jenom se prostě tak jenom dopředu, dozadu myslnář, jakože, jakože jak dlouho to vás bude bavit, jakože asi moc dlouho, ne? A pokud takhle souložíte a tak se potom jako nedivím, jakože pokud ten člověk by takhle jenom souložil a bez těch nechuťáren, tak se jako ani nedivím, že pak má tendenci zůstat uporná, protože, protože protože tam se dějí zajímavější věci, kterými mi říká o nechuťárny. Můj život, Uvědom si to. A třetí typ, který pro tebe mám je, že musíš přestat přemýšlet o pornu, jako o požitku. Jakože to je něco, co si užíváš. Já si to užívám. Však mi řekni, jak se cítíš potom, když to uděláš? Je to úplně skvělé, já se cítím skvěle, je to báječné a úžasný pocit je to. Je to prostě, člověk má orgasmus, úžasný orgasmus, stříká se všude. Já myslím, že je to super. Jako je pravda, že potom uklito se mene, ale, ale to už k tomu patří, prostě, to už k tomu patří, no. Ale jakože já se cítím dobře. Když si běhoníš na nad nějakýma pixelama, cítíš se špatně, cítíš se... Nekecej, já se cítím dobře, pro boha. Co to, co, co tam mluvíš? Jako já, jakože pokud jste křesťani, jo? tak vás se třeba cítíte špatně, protože e, vám zamezuje víra k tomu, abyste si to užívali. Ale já jsem ateista, takže jako ateista prostě si to můžu užít a nemám výčitky svědomí. Pokud někdo má nějakou víru, která mu zabraňuje se koukat na porno, tak má samozřejmě výčitky svědomí, že něco takové udělal. Já jako ateista výčitky svědomí nemám a jenom si to užívám. A je to super, užívám si to, je to báječné. Takže tak, no. Nejsem žádný věřící, který bys to musel vyčítat. Cítíš se provinile? Cítíš se, jako bys něco proved? Cítí... Ne, necítím se provinile, ani jako kdybych něco proved. Já se cítím skvěle a nedělám nic špatného, protože ho si uporné, je prostě super. A, a všichni, které znám, tak si taky myslí, že je to super a tak se nemám ani před a co stydět. Já prostě tím prostě svým blízkým krylně řeknou, hele, pěkně jsem se vyhonil uporná a oni řeknou, dobře, pro tebe, já jsem se včera vyhonil dobře uporná a OK, všichni jsme si ho vyhonili dobře uporná, nikdo se necítí provinila, žádná sociální, uh, sociální Jo, to je právě to, když, když vás společnost nutí, aby se cítili provinila, tak samozřejmě se cítíte provinila, ale pokud žijete ve společnosti, která to bere jako součástí normálního života, tak se cítíte prostě jenom dobře. Cítí se jako nějaký goblin, jako nějaký loser, že sebe kam klesne na nulu. ne. Protože jsi správně vyhodil nad pixelama, jak nějaká opice, zavřený v místnosti. a, a kde jako, takže... Jakože mám se vyhonit, když ne, v místnosti mám jít prostě třeba na náměstí a tam se ho vyhonit, nebo, nebo jít do přírody, tam, tam se kouknu na porno a vyhonit se v trávě, aby si byl spokojený, kde jinde se člověk vyhoní než doma a v doma jsou místnosti, logicky asi. <laughs> Já nevím, a vyhnil jsem se ho prostě jako pán. Já se cítím jako pán. Já jsem se ho vyhnil jako pán. <laughs> Cítíš se dobře, možná, když to děláš. Ale hned potom, co to uděláš, se cítíš blbě. Hele, nelži, já se cítím dobře. <laughs> Ty sám sobě. ublížuješ <laughs> Tím, že si vyhoníš nad, nad, tím pornem. A jak, proboha, jak? To, že se vyhoní mi zlepší náladu. Protože se cítím dobře, pojem, tak si zlepším náladu. Uh... Možná je to dobrá prevence proti rakovině prostaty. Možná. Ně někdo tvrdí, že jo. Já já, si, já to děla, já si o ním ne, protože bych nějak předpokládal zdravotní benefity. Ale někdo tvrdí, že je to dobré proti rakovině prostaty. si ho vyhonit pravidelný sex nebo honění. Je to dobré. Takže zlepší se ti nálada, což je dobrý tvá duševní pohoda se zlepší a tvá duševní pohoda potom zlepšuje tvůj stav, protože když má někdo špatnou duševní pohodu, tak se na to můžou pak nabalit různé nemoci a, lidé pak jsou prostě více v hajslu, když nemají duševní pohodu a tohle je pro zlepšení duševní pohody. Je to úžasný. Přesadně o tom přemýšlete o nějakém požitku, jakože si užíváš. Užívám. Ty si neužíváš, ty si ničíš budoucnost. Hele, jak ty můžeš vědět, jestli já si ničím budoucnost, anebo jestli se to užívá. Mě by zajímalo, jako, jak máš to třetí oko nebo něco takového. Ty si v sobě děláš ty negativní myšlenky o, prostě sám o sobě. Ty jsi loser. Ne. Ne, já si takové myšlenky o sobě nedělám. Ale začínám si dělat myšlenky o tobě, že jsi loser. <laughs> protože se nemůžeš vyrovnat s tím, se kouknu prostě na porno, neumíš si to užít a potom, když už si ho vyhoníš a máš mít něco s nějakou ženskou, tak za první s ní nic nemáš, protože se cítíš jako loser a když náhodou už s ní něco máš, tak se ti nepostaví, protože jsi ho vyhonil zrovna a ten den uporná. Takže já mám dojem, že ty jsi ten loser. Uvědom si, že to není požitek, ale že si ničí život. Kamo, zkus strávit třeba 10 minut nad tím, že budeš přemýšlet, jak ti moc porno život. Zkus si napsat na papír různé situace v životě, které byly ovlivněny tím, že jsi závislý na pornu. No, problém je to, že mě nic nenapadá, tak já si nemůžu nic napsat na papír, protože mě fakt nenapadá situace, kdyby mi porno jak způsobil nějakou negativní situaci v životě. Typ. Ty, ty nevím, nevím, nic mě nenapadá. Rozepíš si, kámo, nebo se zamysli na svou budoucností. Kdyby si se té závislosti nezbavil. Kdyby si do, do konce svého života byl závislý na pornu. Jak moc by to ovlivnilo celý tvůj život? A celý život asi ne. Říkám, já já se nehoním prostě pořád nonstop. Jakože chápu, všichni jsme byli někdy pubertáci. Všichni jsme prostě zažili to, že jsme si ho vyhonili desetkrát za den, až do chvíle, kdy jsme měli orgasmus bez ejakulátu, protože prostě vyhonit desetkrát za den asi není nějak moc přirozený. Ale to je prostě v pubertě. Lidé jsou prostě nadržení v pubertě. Lidé v pubertě prostě jsou více nadržení než dospělí lidé. Dneska už jsem prostě starý člověk. A <laughs> jsem starý člověk a tak se ho vyhoním jen občas a, a, nejsem už puberták, že jo? A to je to ty, třeba tady se jmenuje Pavel ten kanál, tak asi Pavle. Ty Pavle si třeba je puberták a proto máš problém uh, s tím si ho nějakou dobu nehonit. Ale jako pochop, že tohle je puberta. V pubertě má člověk prostě hodně testosteronu. Muži mají hodně testosteronu, jsou nadržení, furt myslí na ženský a jak by si má souložili, prostě píší si do deníčku, jak úžasný by byl anál s nějakou jejich vysněnou láskou nebo cokoliv jiného. A jakože, jakože to jsou prostě pubertáci, ale člověk vyroste a ono si to sklidní. To je dáno věkem, nikoli to, že by že by nějak porno ničilo ti život nebo něco takového. To je dáno věkem, prostě člověk si ho honí všude možně a s i bez porna prostě jako chápu, když je člověk puberták, je nadržený, ale to k pubertě prostě patří. A věř mi kam, že to ovlivní celý tvůj život. Ovlivní to vztahy s tvojí mámou, s nějakou, nějakou holkou, Ovlivnit obr... A ani to, když jsem si ani má puberta s mým obrovským, když jsem si ho často honil, protože jsem byl nadržený, tak neovlivnila vztah ani s mou mámou, ani s mými poté budoucími partnerkami, takže ne. Jen, jen jsem zjistil, že mé další partnerky taky koukají na porno, takže Prostě všechno v životě. A toho porna se prostě musí zbavit. Věř mi, kámo, že se budeš cítit mnohem líp. Takže, kámo, tady to byly milé tři typy pro to, aby se zbavil porna. Nebo nekoukejte na porno a kdo nekouká na porno, tak já nevím. Tak, tak možná ani neví, kde je klitoris těch mužů, co já vím. Nikdy ten klitoris neviděli, protože nekoukali na porno. A jak řekl šef Southsparku, jak se mám jak na otázku, jste na který se ptal, šefe, jak se mám zalíbit ženský víc než jiný, a šef mu odpověděl, to je jednoduchý, jený musíš najít klitoris, tak bohužel, když hledá, v anatomických knihách, možná nevím, kolik mužů je, je do výuky anatomie, nebo nějaké články, jak se mám zalíbit ženský víc než jiný, nebo já nevím, prostě, takhle je to mnohem jako přirozenější zjistit nějaké věci. A jakože je třeba, třeba jako ocení to i vaše partnerka, když se koukáte na porno, protože jsou tam mnohé polohy, které můžete vyzkoušet a pak je můžete vyzkoušet s partnerkou a vidíte, hm, to je zajímavá poloha, to by se mohli zkusit, co miláčku. A takové ty věci a může vám porno, vám může Prostě obohatit váš sexuální život, nebo nějaké fetiše a praktiky sporno vám můžou obohatit manželský život. A není údivem, že když vyšlo 50 odstínů šedi, což byl totální sračka, to byla, byl to Bullshit, kdy autorka neví nic o BDSM scéně, prostě neví nic, jenom někde je možná něco slyšela, já nevím, prostě, ale dělá o tom prostě příběh prostě o nějaké ženské, která je totální vanilka a na konci filmu a to prvního se, se rozbrečila, jenomže jí dal na zadek, tak jako tak jako ano, byl to bullshit, ale jedna, tam byla pozitivní věc, a která měla dopad na ženy. A to bylo to, že ženy víceméně viděly v tom filmu, a to vypadá sexy, když má, svázané, když má svázané ruce a, a, má prostě šátkem má oči zavázané, svázané oči a zavázané oči, zavázané oči a svázané ruce. A a přišlo jim to sexy. A tak to obohatilo jejich sexuální život. Co jsem slyšel, tak právě tento film, spíše romantický, než erotický, a, ale erotický taky možná, no. Ale tento film jim obohatil jejich sexuální život potom následovně a to samé dělá porno. Prostě obohatí život toho člověka. Samozřejmě nesmíte být debil. Když koukáte na porno, tak musíte vědět, co je reálné, co není reálné. Velikost penisů některých obrovských a není většinou reálná, protože to není průměrná velikost penisu, takže se nemusíte pak trápit velikostí svého péra. A, a, když zase praktika dělat anální sex a následně dělat orální sex, pak zase dělat anální sex a pak následně vaginální sex, je prostě píčovina a každému by mělo dojít, že v análním sexu, že v análu v rektu jsou prostě nějaké bakterie, které by se neměly zanést do vagíny. Pokud je člověk inteligentní, tak to ví a ví, že to nemá opakovat. Ale pak jsou to věci, které ho můžou obohatit a které může zopakovat. A to už je pak na inteligenci každého člověka. Pokud ten člověk není goblin nebo někdo jiný. Jak tady říká o některých lidech, že jsou goblini. A věř mi, že jestli chceš dělat, doufám. No tak se nejdřív musí zaměřit na, ten, na to porno. Ne, nechci já fap. Eliminuj to, porno. A jakmile eliminuješ porno ze svého života, když prostě budeš moct říct, že si třeba tři měsíce nekoukal na porno a že už prostě to nepotřebuješ, že jsi znechu... Znechucenej, porno. jsem jenom. Znechu. Hele. Já třeba dlouho nehoním, jo? Protože nemá tu tendenci prostě já nemám tendenci, prostě nejsem nadržený, prostě ne, nemám tendenci se kouknout na porno, takže nehoním. A prostě netrpím. A potom, když jsem nadržený, tak to udělám. Ale že bych byl někdy znechucený pornem? Jako proč bych jim měl být znechucený? Jako jsou porna, u kterých bych byl znechucený, ale na tyhle porna nekoukám, protože já koukám na porna, která mě vzrušují a ne, které mě znechucují. Ale že bych obecně byl vůči pornu znechucený? Ne, proč, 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 proč bych měl být? Pornem. Je už nejsi člověk, který na to kouká. Tak pak teprve můžeš pracovat na tom, na tom, nechoubě, na tom fapu Pak teprve můžeš pracovat na tom, že nebudeš si honit pele. A nejdřív se musí dojít porno. Já jsem Pavel a tohle všechno pro video. No fuj, tak tohle bylo nejvíc nechutný. Proboha. Komu byla ta pusoučina? Proboha. Co? Ježíš Maria. Fuj. Fuj. Hnusný konec. A. víš, fuj. A. Tak jestli měl být něčím znechucený, tak je to tímhle koncem. A, jakože pokud jakože být člověk, který není prostě nikdy nadržený, tak je to spíš asi touha být asexuálem nebo se takového, jakože noufab vychází z takových těch křesťanských uh, představ konzervativních, že honění je špatné, sex uh, mimo manželství je špatný a takové ty věci. Ale hlavně teda, že honění je špatné. A to jsme měli v historii a v historii byla taková ta křesťanská propaganda, která zároveň jako psala, co všechno jak ovlivňuje špatně negativně, jak, šp, jak negativně ovlivňuje honění člověka. Bylo to velice vtipné, určitě, určitě lze nalézt takové ty, takové ty útržky, jak ten člověk je, jak má, jak má bledou, pletě, synalý, slabý prostě a vůbec co ještě prostě ten člověk a protože si ho honil. A to vychází právě z toho. Vychází to prostě z nějakého středověkého křesťanstvím ovlivněného myšlení. Prostě Nufup. No uh, lidí, kteří hlásí nufap no prostě, takže je to jenom takové tmářství pro Boha. Uh, jinak, nevím, ti, tady to... Jenom tady jsem chtěl jenom říct, jo. Uh, ten člověk má hrozně divný videa, jenom abyste se nedivili, jako, jako co, co, všechno divného tam je. Uh, je. jsou to motivační videa. Uh, silá se nejde to, co si myslíš, uh, nevím. Uh, ale jakože, když se jako podíváme, oni nejsou tvoji kamarádi, kde je to video prostě o tom, jestli jsem to dobře pochopil, že tví kamarádi nejsou ti, kteří prostě kouří, ti, kteří chlastají, ti, kteří to, a vysvětluje to tam to, že když máte tyhle kamarády, tak vás trhnou, abyste to dělali. Což je jenom ukázka další slabosti. Jakože pokud jste opravdu týpek, opravdu který si stojí za svým, není slabý a tak dále, a tak dále. A tak se nenecháte strhnout. Zaprvé, takže, jakože nenecháte se strhnout k tomu, abyste kouřili, chlastali, protože máte dostatečně silnou osobnost, což může vést ke dvěma věcem. Zaprvé budou vás brát takovou, jaký jak, jak jste, a nebo za druhé si řeknou, tenhle týpek je nudný, s tím se nechceme bavit a v tu chvíli to nebudou vaši kamarádi. Ale mít lidi, bandu lidí a oni kouří a chlastají. a ten člověk si řekne jo, oni to dělají, tak já to začnu taky dělat, tak je spíš ukázka slabosti než ukázka toho, že byste neměli mít někoho za kamarády a vyhýbat se některým lidem jako kamarádům. Protože se bojíte, že vás strhnou. Pokud jste silná osobnost, tak se strhnout nenecháte. Oh, pak tu máme testosteron. Jako píčovina. Prostě ty testosteron, píčoviny, krize, mužství a tak dále jsou kraviny. Každý má nějaký testosteron různě vysoký, ale není to nic jako extra, co byste musel nějak řešit. Nevěděl jsem to video, jestli tam říká, že fitoestrogeny nebo jo, fitoestrogeny se to jmenuje, snižují testosteron, tak je to naprostá píčovina, protože fitoestrogeny nerovná se estrogeny. Jsou to dvě rozdílné věci a jinak fungují v našem organismu a mnohé studie to nepotvrzují tuhle píčovinu. Což měl v nějakém shortu o sojibojích nebo tak, jako dobré je se podívat spíš na ty studie, než prostě na nějaký deníček, který napsal nějaký týpek, na kterém asi ujíždí a kterého kopíruje jako nějakou motivátora na nějakém blogísku, prostě tak ne. E, největší benefit čtení knížek, ne, neviděl jsem je pěkné, že podporuje knihy, obávám se, že obávám se, když někdo řekne, že čtení knih je <coughs> jenom některých, a já, ale jenom se to obávám, ne, neviděl jsem to video, ale to mě celkem dostalo. E, proč prostě nesnáším, pokud hraješ videohry. Jakože fakt? On nesnáší v podstatě 90% mužské populace? Jako, dejme tomu zhruba. Já nevím, má představa jenom. Jakože, protože já co znám, tak každý hraje. Ať hraje na mobilu prostě máme, které hrají Candy Crush prostě a, a takové ty babičky, co hrají mini na Windowsech a, nebo Solitera, Solitera hrají na Windowsech prostě, tak ty nesnáší. Pak nesnáší mě, tak to je super, protože proč bych měl být o kámoš, nevím. A, a pak nesnáší hromadu jiných lidí, které znám, že hrají videohry. <laughs> Ale... I, i jelikož jsem chtěl na november dělat reakci, tak nic, sociální sítě uh, ti zničili život, ne, nezničili, uh, co tu máme, jak přeprogramovat svůj mozek k úspěchu, to tam je úplně TikTok, ne, YouTube, ne, Pornhub, ne, Fortnite, ne, hmm. co tu máme ještě dál, co ještě nám říká z dětského pokojíčku, Jak začít meditovat, končit svou úzkost. To je tím, že nehoníš, pak máš úzkost. Přestaň koukat na, na porno. Proč? Nevím. Repti pomalu ničíš. Repti pomalu ničíš. Prvá. Poslouchání rapu ti ničí mozek. Ty vole. Co je to za týpka? Ježíš Maria. zjistíš si. Já už přestávám Jakože, jakože to je takový jako motivační typ, který si myslí, jaký je jako borec. <laughs> Ale já, já nevím, to je... Já nevím. Já nemám rád tyhle motivační keci prostě. A ještě je, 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 je keci, které jsou plné bullshitů vymyslu, které nejsou pravda pro Boha. Možná, jako jestli chcete, já, já udělám reakci tady na, to, na, ty, na ty videohry, udělám reakci, jo? Jako kdybyste chtěli, napište mi, udělám reakci prostě na videohry, co je to zase za obrovský bullshit, proč nesnáší videohry. A, no ale já se s vámi teda budu těšit zase příště, na vás zase těší zase příště. Takže zatím se mějte hezky a ahoj.